takovité. My vstávali moc brzo, co? Tak kdyby si četl návody. Právě, to asi. Tak jsme ušetřili 10 minut. Jo, určitě, no. Píču. Lupíneček. Lukáš maká, tady Roger Shelley. Jde na slanění 10 metrů a potom nahoru. Plná konzerva. Lukáš říká, že byl hlavní degustátor. Alex, tady se prostě hrajem. Pěkně. Potáhli jsme, pěkně. Pauza na okysličení. Začínám travers Firnového pole. Krásná výhra s mačkama. Třešnička na dortu dnešního dne. Dneska tady máme všechno, že? Mačky, cepíny. Sračky. Nahoře na dosah vidíš, jo? Berďo. Jsme tady. Ty vole. To bylo takový výtečné. Dobrodružo. Jsme... Tak začíná část třetí rok. Pod tím sráčkem. Je to utrpení. To je další slaníčko. A půjdeme sem. Jo, zadu to krásně svítí. A my budeme ještě potom s Karlem Ledovcem vystupovat.